Ty jsi jako meloun? Jako meloun. Jaké barvy má meloun? Zelenou, to máš triko, legínky a červenou. A to máš papučky. Jsi tady úplně krásně, tak jsme teďkom na balkoně. A děda nám donesl meloun. Takže přeji krásný den a vítám vás u nového vlogu. Dneska máme úterý 10. května, já vás takhle vítám u vlogu asi po 2 týdnech, protože jsme byli nemocní všichni už po druhé za 1 měsíc. Takže doufám, že už bude jenom krásně a budeme zdravé, protože to bylo úplně nekonečné. Měli jsme horečky, trvalo to pokaždé asi týden, jak u Šarlotky, tak u mě. A já teda ještě trošku pokašlávám, ale už je to v pohodě, díky bohu. Před tímhle videem vyšlo ještě jedno, a to první společné s Patrikem, takže pokud jste ho ještě neviděli, tak se běžte kouknout, dejte tam like, protože říkal, že když tam bude 500 lajků, myslím si, že říkal 500, teď nechci kecat, takže se mu natočí zase nějaké další a vlastně my tam odpovídáme na otázky, zjišťujeme, jak dobře se známe a tak. A podle mě je to sranda, takže se když tak na něj podívejte. A jinak venku je dneska krásně, celý týden má být krásně, tak mám radost. Takže až se Patrik vrátí z práce, tak určitě půjdeme někam ven. Teďkom slyším, že dobrala pračka, takže půjdu pověsit prádlo konečně na balkon. A potom trošku pouklízím, protože si můžete všimnout, tak kolem různě, že tady docela nepořádek, takže to všechno uklidím a potom teda uvidíme, co budeme dělat. Jinak doufám, že se vám tohle video bude líbit. Dejte mi tady like, komentář, odběr. Budu taky ráda za sdílení. Jsem musela pořádně namalovat linky, protože nemám skoro žádné řasy už. Hlavně na tomhle oku, a to pokaždé, jako na tomhle oku dřív vypadají, ale asi proto, že převážně spím na tahle straně, takže asi proto. No a zítra jdu na řasy, to už se těším, budu zase vypadat jako člověk, já totiž na tohle vůbec nejsem zvyklá, že to je všechno o zvyku, no. No nic, musím jít uklízet, musím. Čau, tak řekni něco, řekni čau. Čau. A teďkom, jak se oteplilo, tak jsme začali mít na balkoně spoustu mravenců a chodili nám do bytu, takže jsme na internetu našli, tady máme vysypat skořici a prý by tu neměli chodit, zatím tady vůbec žádný není. A ještě jsme na internetu našli, že máme balkon vytřít octem a asi to pomáhá, protože tady fakt jako nejsou, no. Takže my tady tak máme skořici u balkonu. Tak já jsem zavla pračku, myčku, pověsila jsem prádlo, uklidila jsem kuchyň, teďkom tady relaxuju na balkoně, protože jsem nějaká unavená, nevím z čeho. No a půjdu ještě pokračovat v uklidu, ale chtěla jsem vám ještě říct, že my jsme vlastně včera. My jsme minulý týden šli do nové školky na zápis. Ta školka je asi 5 minut od našeho baráku a právě dávala jsem přihlášku jenom tam, jako nikdy jinde jsme se nehlásili, nebo jsem Šarlotku nehlásila, protože prostě ani nevím, fakt jsem chtěla jít do téhle školky, jak už jistě víte, tak asi měsíc Šarlotka chodí do školky, ale chci jako zařídávat na jinou. Ta školka, do které teď chodí, tak tam jsme ji dali, protože jenom tam přijímají vlastně celoročně. A nedávali jsme přihlášku nikde jinde, takže jsem doufala, že to vyjde. My jsme tam minulý týden a paní ředitelka mi říkala, že jako asi máme šanci, že nás tam přijmou, protože všechny děti, které tam byly před námi, tak byly ročník 2019 a že oni upřednostňují jakoby starší, Šarlotka je 2018 vlastně. No a asi za 2-3 dny mi paní ředitelka volala, že Šarlotku přijali mezi prvními, tak jsem měla hroznou radost, strašnou radost, protože, jak jsem říkala, tak jinde jsme se nehlasili do jiné školky a je to prostě úplně super, protože ta školka je fakt kousíček. Líbilo se tam Šarlotce, paní učitelky tam byly strašně milé, i paní ředitelka. Že to vyšlo a já jsem z toho právě měla docela nervy, jako že ji nepřijmou, protože jsem často viděla na Instagramu, že maminky jakoby měly problém, že ty děti nepřijali většinou do té školky, do které oni chtěli. Takže jsem si říkala, že to bude asi jako komplikované, že prostě to je nějaké přísné, nebo já nevím, jo. Vyšlo to, takže mám strašnou radost a od září teda bude chodit Šarlotka do jiné školky. No a jinak dneska jsem si psala s paní ředitelkou z té školky, kde Šarlotka ještě chodí, protože se jí tam hrozně líbí, tak jsem si říkala, že by mohla začít chodit 3x týdně, chodí 2x týdně, takže by o jeden den navíc ještě
chodila a říkala, že by to šlo. Takže asi od příštího týdne, nebo už možná od tady toho týdne, začne chodit 3x týdně do téhle školky. A já teda teďkom půjdu ještě trošku pouklízet a potom asi někam pojedeme, určitě někam pojedeme, protože je venku fakt nádherně, úplně modrá obloha a teplo. Teďkom už tady nesvítí sluníčko, jinak tady bylo totálně horko. Na ten balkon svítí vlastně jenom dopoledne, no a teď už, tady už moc ne. Ty vidíš sluníčko? Ona tady vždycky, ona si tady vždycky vezme židličku a kouká se z balkonu. Šarlotka s Patrikem už jsou teda venku, já už jsem taky nachystaná, půjdu za ním. Chtěla jsem vám jenom tak v rychlosti ukázat můj outfit. Mám takové volnější triko, které jsem si vlastně takhle zastrčila do kraťas. Kraťas si růžovou Guess kabelku, kterou mám ze stránky American Outlet. A tady tyhle boty, které jsem dostala od mého taťky k narozeninám, jsou boží. A podle mě se k tady tomu outfitu úplně krásně hodí, že takhle brýle mám a už se těším na ty řasy zítra asi. No a jinak my teda teď půjdeme do auta a pojedeme do Havířova na zmrzlinu, který tam bude, no myslím, že tam bude i nějaký kamarád od Patrika. Tady je moje modelka. Moje modelka tady je, byla celá špinavá, ale jsme ji museli převléct a jdeme. To ještě jak pokašlava, že vždycky, když jdeme ven, tak trošku začátku kašle. Byli jsme koupit rohlík, aby Šarlotka nakrmila holuby. Tak pojď, ještě dej. Ještě pojď. Ne? Počkej, Čajo. Tak, ahoď. Tady jo. Tati. A už se nemůže dočkat na hřiště. Kuku. No ty jsi šikovná holka. No, Šarlotka místo hřiště šla tady cvičit. A pojď se zkusit tady přitáhnout, tady. Šarlotka už je ve školce a v pondělí něco tvořili, tak mi to teď paní učitelka dala a to se potom pobavíte. Já jsem vzala snídaní nějakou pro Patrika a jdu domů. Dneska už máme středu, je něco po 12. Já jsem dneska teda ani nic moc nenatáčela, protože jsem nedělala nic zajímavého a teda trošku jsem taky zapomněla, že natáčím úplně hrozné ty řasy. Nakonec jdu až v pátek, ale to nějak zvládnete snad ten pohled. Ale a teďkom jedu pro Šarlotku, je něco po 12. vlastně vždycky, když je ve školce, tak mám pro ní nejpozději ve 12.30 přijet. A potom vám chci ještě ukázat, co Šarlotka ve školce tvořila v pondělí. Vlastně paní učitelka pokládala dětem různé otázky ohledně maminky a děti odpovídali. A fakt jsem se u toho nasmála. Třeba jak si Šarlotka myslí, že se jmenuju, nebo já si myslím, jako, že ví, že no, určitě ví, jak se jmenuju. Ale myslím si, že to buď blbě řekla, pochopila, anebo jí blbě rozuměli. Každopádně je to sranda, tak vám to pak ukážu a teďku už jedu pro Šarlotku, tak doufám, že byla hodná, že hezky obědvala a tak. Tak co, jak bylo ve školce? Ty jsi nepapala? Ne. A co jste dělali, byli jste venku? Jo, na bazéně. Na bazéně? Jo. To ne, že nemáš plavky. Jo? Mačíte. No, tak a jedeme domů. Mačíte. Mhm, jsi sladká. Jdu na bazén. Na bazén jste se byli dívat? Jo. A tam byla voda? Jo. A máš nějakou kamarádku ve školce?
Já jsem měla patky. Ty jsi měla plavky? Ty jsi kecka. Neměla jsi plavky. A jak se jmenuje tvoje kamarádka? Učička. Ale jaké má jméno? Jaké má jméno, holčička? Nevíš? Nevím. Ty si to nepamatuješ zase? Asi motýlek. Asi motýlek, dobře no. Asi motýlek. A ty jsi kreslila něco ve školce, že? Mamince. Motýlka. Já vám ukážu, co mi dneska donesla za obrázek. Takový obrázek mi Šarlotka nakreslila, tohle jsem prý já. A tady jsou opičky. Já jsem strašně ráda, že mi takhle nosí obrázky. To fakt vždycky potěší. No a ještě vám ukážu, co teda dělali v pondělí. Vlastně v pondělí ve školce tvořili takhle něco pro maminky. No a vždycky se paní učitelka zeptala dětí třeba, jak se jmenuje maminka, co má ráda, co vaří a tak dále. A děti odpovídali. Jak se jmenuje maminka? Domča. Řekni Dominika. Každopádně teďkom říká, že se jmenuju Domča, protože jsem jí to hned po školce i říkala, jakože ty si řekla paní učitelce, že se jmenuju Nikol. Moje maminka se jmenuje Nikol, má 30 roků už mám. Ano, pracuju venku, moje oblíbená barva je bílá. To asi jako mluvila Šarlotka spíš o sobě. Srdíčko takové krásné. To je majčké a to je bebejké. Aha, tak počkej. Nejvíce jí chutná maso, vaří nejlepší maso. Ty jsi hodná, já vařím dobré maso? Jo. Musím pak zpravit ty vlasky. Tak, co tady máme dále? Maminka se směje, když je doma. Maminka se zlobí, když je doma. Já se směju, já se zlobím, když jsem doma? Ti. Šajo, to se nedělá toto, jo? Nevím, co se to učí. Vyplazovat jazyk. Maminka vždycky říká, to nic nevyplnila a mám ráda maminku, protože je hodná, dej mi pusinku, ježiši. Tady mě Šarlotka, asi myslím, že to Šarlotka kreslila, ale tady mě nakreslila Aisley, tak úplně super, tyjo. Jakože zlepšuje se šikulka. Mám hnědé vlasy. Suché. No už to je suché. Jo. Mám hnědé vlasy, jedno oko mám asi hnědé, druhé modré. To fakt strašně šikovná holčička si moje. Ale hrozně se mi to líbí, mám z toho fakt radost, prostě na tohle jsem se těšila, až tam budou něco tvořit a vždycky to donesu domů a to budu samozřejmě všechno schovávat, dokud toho nebude milion, tak no, krásné pro maminku. My se teďkom chystáme a pojedeme zase do Havířova za babičkou od Patrika, chvilku tam budeme, dáme si kafe a tak. No ale ještě jsem vám chtěla říct story time, co se mi dneska stalo, když jsem jela ze školky. My jsme vlastně měli sedačku, Šarlotky sedačku v autě od Patrika a on ještě ráno spal, takže jsem jela jeho autem. No už tam bylo málo benzínu, ale říkala jsem si, že to vydrží, protože to auto je na plyn a je tam vždycky v rezervě ještě nějaký benzín, tak jsem si myslela, že prostě, že to zvládnu. Cestu do školky jsem zvládla, cestu ze školky domů potom taky. No a asi po té 12. jsem už jela pro Šarlotku, všechno v pohodě, vyzvedla jsem ji, dala mi obrázek, všechno super, už jsme se těšili domů, říkala jsem si, jak dám Šarlotku spinka, jak ještě prostě budeme odpočívat a tak. Tak už jsme skoro doma, jako asi minuta nebo dvě minuty autem od domu. A teď já jedu do kopce a prostě mám pocit, že už to ani nejede, jako že prostě už to přestává jezdit. Já jsem byla z toho úplně nervózní, protože se mi to v životě nestalo. Fakt se mi tohle v životě nestalo a ani to už znovu zažít nechci. Takže já jsem vždycky jela na kraj cesty, dala jsem všechny 4. Volala jsem hystericky Patrikovi, protože jsem měla nervy. No a pak jsem dala jedničku, chviličku, to zase v pohodě jelo, jako ne úplně v pohodě, ale chtěla jsem to auto dostat k baráku nebo někde, kde ho zaparkuju. Nakonec jsme ho museli nechat v křižovatce. Potom Patrik přišel, kousek jsme to auto tlačili, protože stálo fakt hodně blbě v křižovatce. Jako naštěstí tam nebylo nějak rušno, ale jako představa, že by se mi to stalo někde v centru, to je hrozné. No, takže jsme ho museli kousek tlačit to auto, aby nestalo úplně tak v křižovatce. A vlastně ještě, že máme moje auto a ještě, že to nebylo tak daleko od domu, takže jsme šli vlastně
pro moje auto, zajeli jsme na benzínku pro kanister a pro benzín a bylo všechno v pohodě. Takže tohle se mi dneska stalo. No a my teďkom hodíme nějakou lehkou bundičku na sebe a jdeme za Patrikem, který nás čeká už venku a jedeme k babičce od Patrika, bude tam i Noelek. Takže to jsou naše dnešní plány. Je zase nepořádek za mnou nějaký. No ty jsi krásná. Babi. Barva nějaká, no. A jdeme. Hanem, hanem. Šarlotka nám usla. Má, ukaž mi ty špinavé ruce. Okay. Od čeho to má špinavé? Na písku. Od písku. Máme skoro 8 hodin, Šarlotka je ve vaně, už půjde ven, převlečuji do pyžamka, půjde spát, protože dneska měla náročný den, takže dneska půjde takhle brzo spát, já se teď půjdu zacvičit. A jinak my jsme vlastně teď sami se Šarlotkou doma, Patrik jel s kamarádem na fotbal fandit, takže... Takže vytáhnu Šarlotku z vany, půjdu jít do postýlky, asi zacvičím a potom asi budu trošku uklízet zase nebo zapnu stream na TikToku. Ale chtěla jsem vám říct, že vlastně nedávno odstartovalo hlasování v Mama Blog roku zase po roce, možná si pamatujete z minulého roku, že jsem se taky zúčastnila, sice jsem nevyhrála, ale zkusíme to znovu. Takže pokud mě rádi sledujete a chtěli byste mě podpořit, tak budu moc ráda, když mi dáte svůj hlas. Já vám dolů do popisku přidám odkaz, hlasuje se, nebo můžete hlasovat na úvodní stránce úplně dole, jenom tam vyplníte jméno, příjmení, e-mail a pro koho chcete hlasovat, myslím si, že to je všechno. A mě teda najdete v kategorii extra jako máma, tržítko Dominika, no a za celou dobu můžete dát až 3 hlasy. Takže budu ráda, když pro mě budete hlasovat, já si jdu teďkom zacvičit, nebo se to všechno nachystám na cvičení, vytáhnu tu Šarlotku. Převleču, bude do pyžamka a půjde si lehnout, no a já si zacvičím. Konečně, tvojko, úplně dlouho jsem teď necvičila, už to bude tak týden a půl, protože jsem vlastně týden byla nemocná a od té doby jsem se k tomu ještě nedostala, no. Takže léto se blíží, takže musím. No jako to levé oko je docela v klidu, pokaždé, to levé je v pohodě, ale to pravé... Podívejte se na to. No a já jsem zapomněla tohle video ukončit, teď jdu zrovna do školky pro Šarlotku pěšky, protože nemám dneska auto a Patrik není doma, takže jdu pěšky poprvé takhle. No a chtěla bych ho ještě ukončit, doufám, že se vám líbilo, byly to fakt jako takové naše hodně běžné pohodové dny, venku hlavně, protože jsme ani moc nebyli doma, když jo, tak... jsem uklízela, no, nedělala něco zajímavého. Příště si třeba zase něco upečeme nebo tak, no a doufám, že se vám tohle video líbilo, je tu milion lidí. Cítím se trapně. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano a chtěli byste nějaké další, tak mi tady dejte like, komentář. Jsem přes cestu, budu ráda i za odběr, za sdílení. Když tak mi můžete do komentářů napsat, co byste třeba chtěli vidět v příštím vlogu, co vás zajímá, třeba minule vás zajímalo. Dětský pokojíček nebo tak. A mějte se všichni krásně, užívejte si slunečné dny a budu se těšit u dalšího videa. Sledujte mě ještě na Instagramu, kde jsem jako máma podtržítko Dominika a mějte se krásně, ahoj.